Ale počkej, co mě tady ztratil někde kurzor? Je moc rychlej. Tak. 3, 2, 1. Takže dobré odpoledne, vážení kamarádi a přátelé. Já jsem rád, že se ozvěte se nám, aby jsme viděli na informační liště, že nás vidíte. Já jsem inzeroval, že přijede kamarád, muzikant, protože oba dva jsme začali od muziky. Takže budeme dělat pro vás vysílání, ale Pavel Foltán bydlí, chceš Brňák? Bydlím v Brně. Bydlíš v Brně, no. Stále. Takže do té Prahy zajedeš jenom takhle jako občas, když je potřeba něco v radě vysílat a tak dále? No já, že jo, od roku teprve 74 bydlím v Brně. Ale vždycky jsem dělal jako muzikant, jsem dělal v celé republice, v Brně ale taky, hostoval jsem tehdy u Mrštíků a dělal jsem prostě po různu. Ale v Praze potom jsem dělal kolem médií a to, a tak jsem byl v pár radách, teďka jsem v radě ČTK, takže jezdím na zasedání a tak. Takže musíš do Prahy. Jsem pendler. Tak a jak jezdíš z toho Brna do té Prahy autem? No, já jsem dlouhý leta, že jo, samozřejmě jsem jezdil autem a to, takže jsem takovej prostě, fakt jsem takovej pendler a třeba D1 znám úplně naspamě. No to já, ale je to dobře, podívej se, vidíš tady Hanka Stušák, Štusáková, Trávníček, jako ano. Petr Cimpl, takže vidíme, že nevysíláme do zdi, ale že nás ty lidi vidějí. Samý slušní lidi, jak říkal. Ty je znáš, ty vlastně někdo. Neznám, ale to říkal Šlitr, že tam chodí samý fajnový lidi a vždycky tam mají dobře naladěný piano. Tak, to je pravda. A u Černockých dělají vynikající čaj. Skvělej. A nejenom, ale i sekt, jako já si to můžu dovolit, nejsem veřejně známá osoba. Jasně. A tak sekt, nechci říct to druhý, a rock'n'roll. Tak ano. Sekt a... Sekt, 3 tečky a rock'n'roll. Rock'n'roll, ano, sekt. Drogy a rock'n'roll, to bylo to heslo, ale to je jedno. Léčiva, sekt, medikamenty a rock'n'roll. Tak, jasně. Takže my jsme mluvili jako Big Beat, já si prosím tě, ty jsi začínal, jenom aby jsme to teda řekli úplně jasně. Pavel Foltán je váženým členem Rady Československé tiskové kanceláře. No, váženým. Spíš teď jsem tam... Anfantery byl a spíš takovej jako nechtěný, protože chci, aby se v radě i v jejím okolí dodržovaly zákony a to se moc nelíbí už třetí rok. Takže já jsem tam spíš, bych řekl, zlobivý děcko a persona non grata. Jo? Zároveň s Petrem Žantovským. Zároveň s Petrem Žantovským. Což je taky náš kamarád. Ano. Jako, no. A my jsme spolu byli už v jedné radě na začátku milénia. RRTV. RRTV, no, a odtamtud nás vymet Špidla and his boys. No. A my jsme pak vyhráli spoustu soudů, ještě s Petrem Štěpánkem a tohle. A já jsem se tam potom vrátil znovu v roce 2009, to jsem tam byl 6 let místopředseda. A pak mě teda dali do té... Sněmovna mě zvolila do té rady ČTK a tam jsem v začátkem března, to bylo 3 roky. Takhle. Ale vrátíme se ještě úplně zpátky. Jako muzikant si začínal jako folkař? Ne, já jsem začínal v těch zlatých 60, že jo, kde jsme my narození v 50. letech. Jsme zažili ty nádherný starý zlatý časy toho Big Beatu a tak vlastně my jsme začínali jako, cítili jsme se všichni jako rockeři, že jako Big Beatáci. No a potom v roce, myslím, 72 jsem šel na školu, kde jsme zase pod vlivem některých věcí, které mě zajímaly, jako třeba kramářské písně a podobné věci a klasická muzika a to, tak jsme se tam začali zabývat něčím, co potom na těch prvních portách, kam jsme začali že soutěžit, jako, tak tam ty odborné poroty řekli, dětičky, vyhrajete folk. Tak jsme hráli folk do roku 76, kdy po maturitě ta kapela končila, protože všichni byli, ta škola byla jediná v republice, na výspě světa a my tam byli z různých konců, včetně třeba Košic, tehdy ještě bylo Československo, tak jsme se rozešli a když
já jsem nechtěl dělat už další kapelu, tak jsem holt se stal písničkářem v tom Brně, kde jsem od roku 74. Ale ty nemáš brněcký přízvuk. Protože vůbec. Já jsem dítě křtěný Sázavou, já jsem vyrost na Komorním Hrádku. Aha. Jo, což je kousek nad Čerčanama. Lidi, co neznají, ale znají D1, tak když jedou kolem motorestu 27. kilometr, motorest na háč, tak přes kopec kilometr je barokní zámek Komorní Hrádek. A tam já jsem vyrost jako děcko, že jo, takže já jsem vlastně křtěný Sázavou. Takže ty jsi, řekl bych, ty jsi Čechomoravák a já jsem Moravsko-Čecháč, protože můj otec je ze Vsetína zase. No, jako, můj otec pomíchaný jako. Můj otec se narodil na Slovensku, ale od mladých let vyrůstal v Česku a v Praze a potom, že jo, protože on hodně zlobil kolem 68. tak jak byla ta čistka tehdy, že jo, různě se vyhazovali lidi z práce a to, tak my jsme s ním jako rodina, že jo, tehdy, tak jsme šli do vyhnanství do Brna. A co děláš teďko? Jako pořád od té muziky se neutekl úplně? Co děláš teďko? Neutekl, ale já teď mám vlastně ročního zaracha, což jsem nikdy za celou svou kariéru, já jsem na volný noze jako profík muzikant jsem od roku 81 nebo 2, čili už jako strašně dlouho, jo. Tak ještě jsem neměl nikdy tak dlouhýho zaracha, který by trval v podstatě rok, jako mám teďka, jo. Počkej, zaracha od koho na co? No, od nějakýho covida, nebo co to je, jako. Jo, takhle, aha. No, že není kde hrát a jasně. Není komu. A no, ale jaký styl muziky děláš teďko, jako? Já si s tím hlavu nelámu, my hrajeme takovou muziku prostě, tak jak to cítíme, jo. Písničky. No, písničky a jestli je to rock, nebo jestli je to folk, nebo to je úplně jedno. Jasně, no. To, co nás baví. No, ale třeba desku, když jsme točili desku s Radimem Hladíkem, tak je to asi taky trošičku beat. Jsou tam rockový šanzony, jak říkal nakladatel, ten říkal, tyhle ty písničky jsou rockový šanzon. Jo, a to, ale jinak, když je to trochu klasicistní, nebo tohle, mám nějaký renesanční věci, třeba Anonymy, který jsem si otextoval a hraju je. Ale tady no, nás někdo zdraví z Melbourne. Jako. Nedaleko Melbourne, nebe bylo pošmourné. Tady je teďka inverze. Takže nás občas se na nás dívají lidi v Americe, v Kanadě, v Austrálii. A oni by ale v Melbourne by teďka měli vstávat do práce. No, pomalenčo jako ten posun. No prosím tě, dobře, takže to jsme probrali takový ty naše hudební léta, protože já jsem se věnoval jenom Big Beatu jako celou dobu, pak jsem dělal celý život, jsem dělal ty diskotéky, ale prostě oba dva tu muziku milujeme a už se toho nezbavíme až do smrti. Já se teďka zabývám, už leta se zabývám snahou, takovou donkichotovskou snahou o propagaci tvorby Karla Kryla, kamaráda, aby se na něj nezapomnělo. Jo. Takže hrajeme s naším solákem, s Bubákem, hrajeme pořad z Krylových písniček, napsal jsem o Krylovi knížku a prostě snažíme se. Ale taky je to těžký, protože Kryl je v kladbě, my jsme v kladbě, že jo, a to. Takže prostě jsme takový Andruš. Dobře, takže končíme s muzikou a já teď nastolím nový téma, a já bych rád slyšel od tebe tvůj názor, co si o tom myslíš. Já jsem si všiml, a je to možná jenom můj názor, že se tady u nás na té mediální scéně lecos mění. Já mám takový pocit, že ty lidi v té české televizi, kteří si tu českou televizi v roce 2000 tou spacákovou revoluci jako uzurpovali a oni mají pocit, že jim to patří, když pracuju v televizi, tak ta televize patří mně a Václav Moravec, když mám já tady pořád, tak mě do toho nikdo nebude kecat, já si budu zvát, koho budu chtít, protože to je ta správná demokracie. A já mám pocit, že se to teď začalo jako hodně měnit. Jo? Já nevím, jak ty to vidíš z pozice té ČTK, České tiskové kanceláře, ale já jsem zachytil už jako několik signálů, že se podle mýho názoru začíná ten generální ředitel Soudruh, protože je to Soudruh, protože jak my víme, že Soudruh Dvořák jako vstoupil do KSČ, vstoupil ještě za socialismu v roce 1989, takže Soudruh Dvořák
A ti lidi, ty mladiství liberálové, jako Friedrichová, Friedrich a já nevím, prostě tyhle ty lidi, že začínají mít strach, že by je někdo náhodou mohl z týhle tý jejich oblíbený instituce vykopnout, že by mohli prostě nevykopnout, a že by mohli skončit. Že by někdo mohl poukázat na to, že zpravodajství český televize není objektivní. Máš taky ten pocit, že se tady něco mění? No, ono je to tak, já budu mít asi složitější pozici, abych se vyjadřoval pro, jako myslím česky, nikoli mediálně právnicky, protože já se kolem toho mediálního... Jsi právník, jsi šlep. Jsem právník, no a kolem toho mediálního práva jsem motám od začátku, co tu vznikl duální systém, čili od roku 91, jo. A bohužel pro mě, když o některých věcech mluvím, jak to prostředí znáš a jak znáš to právo a byl jsi u všech důležitých zákonů, jako třeba poradce nebo něco podobného, jo, tak máš potom potíž s tím mluvit srozumitelnou češtinou, aby ti normální člověk, aby ti rozuměl, aby to nebylo, jako když se baví třeba, já nevím, dva chirurgové nebo dva psychiatři třeba. Tak, hele, poslouchá nás Norsko. Vidím, takže zdravíme Zuzanu do Norska. Jako, to je super. No. A tak já se jako o to pokusím. Ten problém, že se něco v těch médiích mění, samozřejmě začal už na tom začátku, už v tom roce 91, protože tu byl zavedený duální systém, to znamená média veřejné služby, jo, který patří v podstatě, se dá říct zjednodušeně, a myslím to v dobrým, patří lidu. Jo, a potom média privátní, soukromí. Jasně, to jsou dvě různé. To jsou dvě různé, to, a to byla ta zásadní změna, jo, která byla už tehdy, byla nezvládnutá, a já bych jenom opakoval, myslím v té části toho duálního systému, té veřejné služby. A já bych jenom opakoval to, co říkám už 30 let a říkám to, kudy chodím, říkám to úplně od samého začátku, že to bylo blbě nastavené. A tím, když blbě se nastaví systém, jo, no tak tím potom ten systém už nikdy nemůže dobře pracovat. A je jenom otázka času, kdy se projeví to blbý nastavení. Jo. A ono se samozřejmě projevuje, protože je nějaký dynamický vývoj té společnosti a ta společnost teďka jede rychlejš a nejede už jenom v nějakém východním sektoru nebo západním sektoru, ale jede globálně. Jo. A je to zrychlení, jo. Ty obrátky a ten, jak se říká, skoro plný Ceres, to je zase reakce na něco, že někdo chce něco řešit a dělá to blbě. A to jsou ty negativní projevy té globalizace. Zase blbý nastavení. Jo? A proto ty lidi nějak reagují. Ty pozitivní lidi nějak reagují. No hele, mě jde především o to, já mám prostě pocit, že ta situace v těch takzvaných veřejnoprávních médií byla před rokem jiná. A že teď se tady něco mění, že tady prostě nastávají nějaký tlaky. Do té RTV se dostal Xaver Veselý. Ne, do Rady ČT. A je tam Xaver Veselý, je tam Litovská, ano, prostě, ano. Jsou tam jako další lidi, ano. Že prostě najednou, a já jsem si všiml, jak oni strašně znervozněli, jo, prostě no, jak tady byla odvolaný poradní orgán prostě rady, a oni se můžou zbláznit a oni vyhrožují, že chce někdo zničit Českou televizi a odvolat ředitele a tak dále. No pokud si ten ředitel zaslouží odvolání, no tak bude odvolán. To je normální demokracie. No, stačí, aby se na tom shodlo 10 členů té rady ČT, což je kvórum na odvolání generálního ředitele. Jo. Ono, takhle, já strašně nemám rád pojem veřejnoprávní média, to jsem někdo naočkoval, to je takový trochu virus, protože ten správný termín je média veřejné služby, ale on někomu nevyhovoval, protože když by se říkalo média veřejné služby, tak z toho jasně, už z toho názvu explicitně vyplývá, že je to služba. A komu je to služba? Ano. No veřejnosti. Ano. Ale když řekneš veřejnoprávní, tak zavádíš, že to médium veřejný je právní. Což je nesmysl. Jo, to vůbec to je zmatení pojmů. Zmatení pojmů, přesně. Takhle funguje prostě ta manipulace, jo. A to je další z těch blbejch nastavení. Já od samého počátku, od doby,
kdy vznikl zákon o České televizi, ta 483 z roku 91, mnohokrát novelizovaný pod různýma lobbystickýma tlakama a tohleto, čili samozřejmě zase nějakým směrem vedený, jo, při tom počtu těch novelizací a co se všechno dělo, etc., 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 tak tady prostě od začátku říkám, že je špatně nastavený, nebudu říkat proč ty právní důvody, ale je špatně nastavený systém vůbec konfigurace těch médií veřejné služby. Jo. Já samozřejmě vím, jak na to mám, na to svý projekty, mám na to všechno, ale to by bylo na strašně dlouhý lokta, bylo by to na několik mediálních konferencí, třeba 2 roky, jednou měsíčně a podobně. A bohužel si myslím, že k tomu stejně bude muset dojít. Jo? A bude se to muset prostě řešit, protože současná forma médií veřejné služby, jo, ať už je de jure nebo de facto, je neudržitelná. Jo? Takže bude se to muset změnit, jinak se ten systém sám zhroutí. Jo? A zákonodárci si to uvědomujou, protože oni vědí, že jsou za to tý veřejnosti odpovědní. Hmm. V České televizi se nikdo veřejnosti nezodpovídá. Jo, ale poslanci se zodpovídají veřejnosti jednou za 4 roky, buď je prostě zvolí nebo nezvolí. Jo. Oni jsou za to zodpovědní, jenomže tady se vyvolává další, řekl bych, mýtus, další chiméra a další propagandistická akce, další pošum politické školení mužstva a další vuml, jo, že ty politici, že omezujou ty média veřejné služby, že se je snaží ovládat. No to je absolutní nesmysl, to prostě systémově nejde. Jo? Ty politici nemůžou to médium veřejné služby ovlivnit, nemají na to nástroje. Jo? A že jako jednou za rok tam přijde nějaká výroční zpráva a ty poslanci ji mají projednat a mají buď schválit nebo neschválit. No to je tak strašlivě slabá zbraň a navíc se to v praxi dělá tak, že se to prostě, buď se to odloží, tlačí se to před sebou, nebo se to zaparkuje, jo, a nebo se to prostě schválí pod nějakým tlakem nějakých jiných věcí, tam na to působí spousta faktorů, jo, že ty poslanci jsou, já nechci říkat bezmocní, ale nemají ty pravý páky. A můžu říct, a říkám to taky dlouhý leta, kudy chodím, že co se týče nejenom mediální politiky, takže bych teda určitě nechtěl být poslanec. Pan poslanec, tehdy možná i ministr, nevím, jestli byl, ale poslanec byl určitě. Pan Karel Schwarzenberg řekl při té televizní krizi tehdy v tom roce 2000-2001, tak řekl příšernou větu, že, ale opravdu příšernou, absolutně nesystémovou, absolutně nekompetentní a brutálně negativní, jo, a co to se teď začíná projevovat. A tím přikryl v podstatě ty revoltující zaměstnance té ČT a ty ostatní externisty a ty lidi, kteří tu ČT ovládali a ovládají. Tak řekl, že Česká televize patří těm, kdo v ní pracují. No, to je absolutní nesmysl. To je rok 48. Ano, to je prostě komunistický názor. A toto nelze. A je to naprosto, ale naprosto kontralevé. Jo, to je proti právu. Takhle to právo vůbec nestojí. A když to řekne poslanec, já nevím, jestli byl tenkrát za Minýr jako ministr zahraničních věcí zrovna tou dobou, to nevím. Ale když to řekne prostě takhle poslanec, jo, tak to prostě nejde. To je jako vektorově zaměřený na nějakou stranu. A ten poslanec, nebo ta sněmovna, a poslanec je součástí, tak on je, a ta sněmovna je kontrolní orgán těch médií veřejné služby, jo? Protože schvaluje ty jejich výroční zprávy a volí ty členy těch mediálních rad, tak oni jsou za to osobně zodpovědní a toto prostě říct jako kontrolní orgán nemůže. Já to vím, protože jsem v několika mediálních radách dlouhý leta byl a toto prostě nejde. Já se teď nevyjadřuju politicky k nějaký politice, toho jsem dalekej, ale já se vyjadřuju pouze k tomu mediálnímu právu a k těm věcem, co s tím souvisejí. Ale to je jako za Gottwalda, prostě ty
fabriky patří lidem, kteří v nich pracují. Který, prostě to který je... do těch fabrik nastoupili, prostě, uchopili je a teď řekli, ano, je to naše. A budou volit ředitele, budou si rozhodovat. To je, ale dobře, tak to jsme se teď věnovali chvilku těm, jako těm médiím a té televizi já a tak dále. Ještě bych, Pavle, prosím tě, ještě bych tam doplnil jednu věc, která bude aktuální brzo. Jo? V řádech měsíců do půl roku zhruba. Že poslanci budou dovolovat do mediálních rad některých, do rady ČT asi třetinu, to je pět lidí, do RRTV asi osm. Jo? A to jsou jako velmi podstatné věci, protože ono se, tady se narouboval kolem roku 2001, se narouboval bavorský systém, který způsobil stejnou katastrofu jako v mediálním právu, teda jako v autorském právu, kterým já jsem se dlouhodobě zabýval, jo, asi už od poloviny 70. let, když se tady, to ty budeš pamatovat, když se tady začátkem 90. let narouboval pro autorský svazy bavorský systém GEMA. A my jsme tenkrát, kdo se v tom trošku vyznal, tak jsme říkali, toto nebude fungovat. A po převratě se to vlastně se to umocnilo ještě jaksi institucionálně, že oni z těch autorských svazů, což byly příspěvkové organizace Ministerstva kultury přímo jim řízený, tak oni z nich udělali právnické osoby svýho druhu, občanské sdružení, dneska spolky, což prostě systémově nejde, nemůže to fungovat. Jo. Dneska se divěj, že mají už rok hospody zakázanou činnost a přesto, nebo hotely mají zaraženou činnost a přesto jim autorský svazy každý čtvrt roku posílají fakturu, i když aby oni platili, aby platili za užití. Osa. No, za užití a přitom oni žádný užití nemají. No, jo? A to je, tady je to něco podobného. A tady prostě odpovídají přímo ty poslanci, přímo občanům, jako voličům, občanům, voličům a daňovým poplatníkům, odpovídají za to, koho do těch mediálních rad vyberou a koho zvolí. To je odpovědnost, osobní odpovědnost poslanců. Nikdo nemůže říkat, že jim tady budou společenské organizace nebo tohle, že jim budou navrhovat kandidáty a pak dojde k tomu, že někdo vyzve, a kdo pak je to zase, pan Schwarzenberg a pan Kalousek, tak vyzvou biskupskou konferenci že za to, že, a to je jedno, jak se kdo jmenuje, ale tady konkrétně, že ekonomku paní Lipovskou, oni navrhli do rady ČT a ať ji teďka teda odvolají, nebo ať si ji uřídí. No, ona si to jako nelíbí. No, jako, ale to nikdo nesmí, politik nesmí tlačit na mediální radu, radní se nesmí nechat ovlivnit, to vyplývá přímo ze zákona. A ta organizace, která ji navrhla, no ta tam nemá vůbec žádnou legitimaci, ani aktivní, ani pasivní, oni nesmí ovlivňovat toho člena té rady. Jo. Ale ono se to děje. Já bych ale takhle tlustý knížky bych o tom mohl ještě. Ale podle toho, kdo se... Já jsem šťastný, že se dostal do té rady Xaver, že se tam dostala Lipovská, že se tam dostávají další lidi, kteří jsou slušní a kteří zastávají názor, že veřejnoprávní médie mají být vyrovnané a že nemají zastávat názor jedné skupiny lidí, a druhou skupinu lidí, kteří mají jinou názor, prostě ignorovat. To prostě nejde. Kdyby jenom měli, jak říkáš, to seš opravdu jako velmi jemnej, diplomaticky řečeno prostě, oni totiž musí. Oni tu povinnost mají ze zákona. Měli by mít. Ale... Ne, mají. Oni ji mají a jestliže ji nedělají, tak nedělají. Tak za to mají být odpovědní. Ano, jistě. Jo? A jsou nástroje té odpovědnosti. Jo? Takhle se to prostě má dělat. Já něco podobného říkám už třetí rok v radě ČTK. Jaká myslíš, že je reakce? No jsem zločinec, protože po nich chci, aby dodržovali zákony. No, chci, ano, aby to bylo vyvážené. To říká Xaver taky, to no, samý jako. Chci, aby to bylo vyvážený, objektivní všechno, jako jo, a to jako, to samozřejmě nesmíš. A je to těžká bitva. Dobře, ale zase, aby jsme se, já ještě položím teď novou otázku. Máme příští rok, na podzim máme volby. A my teďko tady vidíme, a ty to určitě sleduješ stejně jako já, jak se tady ta mediální, ne, ta politická scéna přeskupuje, jo? Prostě tady je ANO, je tady SPD, je tady Trikolora, ale pak je tady to jiný křídlo a tam se prostě najednou STAN začal lézt ti do řítě prostě Pirátům, protože si spočítali, že když půjdu do koalice s Piráty, takže se dostanu do parlamentu. Jinak by se tam dostat nemuseli. A pak tedy vznikla druhá parta, což je teda ODS, k
klerikálové, KDU, ČSL prostě a TOP 09. Ale prostě jak se můžou strany jako TOP 09 a ODS, která se představuje jako, jako pravicová strana s touhle, s tou liberální stranou TOP 09, jako co od toho čekáš, od toho vývoje jako do příští, do těch voleb? No já vím, protože jsem analytik a pracuji s tím prostě už řadu desetiletí, tak mám nějaké zkušenosti, vím, kde se člověk má, prostě, kde má šanci se rozjet natolik, aby se mohl mýlit. Ono je to asi tak trochu, jako když hraješ mariáž ve štyrech. Mm-hmm. Máš buď červenýho krále nebo červený eso, mm-hmm, a teď hledáš kamaráda, jo, mm-hmm, a nevíš, jo, ve štyrech. Nebo je to jako když hraješ taroky, to, jo, to jsou opravdu jako naprosto jasný systémové věci, tam to je čistě o teorii systému, o teorii managementu, o teorii informace, o základech kybernetiky a těchto těch věcech. Jako jo. Když k tomu takhle člověk přistupuje, tak potom ví, že se nemá zabývat tím, co je mu předhozeno, aby jaksi přežvíkal, jo, a bavil se tím a nechal se, zabavil se tím a nechal se odvést někam jinam. Takže mě vůbec nezajímají předvolební čísla, průzkumy a tohleto a notabene během volebního období. Jo. Vůbec ne. Jo. Za druhý, ty volby nebo celá ta struktura toho seskupení sil po těch volbách, přeskupení sil a nějaký dalšího mocenského systému potom, a nemluvím o politice, mluvím čistě jenom teďka systémově, logicky, to je elementární logika, vůbec nezáleží na tom, jaká bude koalice, jaká bude opozice. Vůbec o to v politice nejde. V té politice vždycky, a zejména posledních 20 let, jo, jde čistě o investice. Jo. Ono už nejde ani o prachy, jak se říká, lidi říkají, v politice jde jenom o prachy a tohle. Jenomže ty prachy v podstatě neexistují. Prachy jsou absolutně fiktivní, už asi 20 let totálně fiktivní. Jo? Takže tam jde o investice. Ty investice jsou důležitý. A já říkám už spoustu let, přes 20 let, možná 25 let, že tady v téhle republice není politika vůbec o ničem jiným od začátku, než o Dukovanech a Temelínu. Čili jed a jete. Jo? Kdo bude dělat ty obrovitánský ty investice. Jasně, a o ničem jiným to není. Nejenom peníze. To je totiž moc, protože ta moc bude v energii, kdo bude prostě na tohle to mít vliv. A jestliže oni chtějí elektrifikovat prostě veškerou infrastrukturu na planetě, tak budou potřebovat proud. Jo? Budou potřebovat elektriku. Jo? A o tom to celý je, to je přeci jasný jako facka a o ničem jiným to není. Jo? A tady je důležitý teďka prostě nenechat si odvést pozornost, držet se nad věcí, pořád mít nadhled, uvažovat naprosto logicky, absolutně bez emocí, racionálně, prostě jako když hraješ mariáž ve štyrech, rozdaj se karty, jednou můžeš, sedí tam ten a ten, jednu rundu můžeš hrát s tím, druhou s tím, třetí s tím, jo, a jde o to, aby se vždycky dodržovaly pravidla, aby nikdo nefixloval a aby z té, nechci říkat hry, ale z toho systémku, co se tam řeší, jo, tak aby vždycky z toho vyšlo to pozitivní, jo, aby všichni z toho prostě měli nějaký prospěch, aby se odreagovali, aby si zrelaxovali a mohli přemýšlet dál v globálním měřítku vzato. Jo, to je to podstatné, o co jde. Jo. Ale máš ty pocit, že je možný jako teoreticky, že vyhrají Piráti podporovaný Stanem a podporí ta druhá koalice a že se tady, to by došlo úplně k jinému změnu té politické atmosféry. Pokládáš to za možný? Tohle to jsme tu, jako nelze to vyloučit, protože my jsme to tu za těch minulých 30 let zažili už několikrát. Ty různý přeskupení byly, různý změny byly, akorát, že se to vždycky mediálně prostě těm lidem vysvětlilo, v uvozovkách vysvětlilo nějak jinak, jo, a vždycky se dosáhlo toho, čeho někdo dosáhnout chtěl a nikdy se o tom nerozhodovalo tady v téhle republice. Jo.
No, takže... ale s tím ale souvisí, já na to navážu ještě jako jednu podotázku. Americké volby. Jako tady my nevíme, jak dopadnou, ale jestli dopadnou tak, anebo onak, jaký to bude mít dopad na situaci u nás a v Evropě? Těžko říct, jo. Ono, ty matematické modely na to určitě existují, jejich spousta jsou nakonfigurovaný dávno a jsou tedy udělaný nějaký modely nějakých situací, jak na to zareagovat. Jo. A to jsou zase prostě jenom čistě hry, které jsou předem nějak nastavený a budou se nějakým způsobem vlastně implementovat. A tady leze nějaká příšera po schodech. Hele, někdo tady jde, no. Čoče, to je krásný. Jo, takže dceruška, která se připravuje na maturitu, jako ano. Máte dcerušku? Ano, dceruška bude maturovat teď. To jí nezávidím, jo. Protože mít vynucený svaťák, kde prostě musíš denně čučet do počítače, unavovat si oči a efektivita je plus minus nula, jo, tak to... Dobře, ale zpátky k Americe. Jak ovlivní výsledek amerických voleb jako celosvětovou situaci? To je pro mě to základní, jako co to udělá ze světem. Myslíš, že vyhraje Biden a komunistka Harrisová, anebo jestli se vrátí zpátky Trump, to přece ovlivní celý svět. No, asi to nějak ovlivní, nebo nepochybně, to nějak ovlivní, protože proto se to dělá, aby to ovlivnilo. Jo, a teďka jde o to, a to je ten princip, jo, kterýho já se vždycky držím, teď jde o to, jestli to ovlivní tu pozitivní energii, co je na téhle kuličce a kousek kolem ní, anebo jestli to ovlivní tu negativní energii. Jo. A pro nás je kýžený to, aby to ovlivnilo tu, nebo aby to preferovalo, umocnilo tu pozitivní energii. Jo. A jestli to bude Petr nebo Pavel, jo, Ferda nebo Kuliferda, to už je potom jenom jako na divadle, koho tam obsadíš, jo, kdo to bude hrát a to je naprosto nepodstatný. Podstatný je to, že ten systém těch amerických voleb a tam je to jako jasný, protože to je obrovitánská federace, která nemá dlouhou historii nějakých 200 a něco let, že jo. A je to strašlivě složitá federace, neuvěřitelně, jo? Tak tam jako jak mají ty volby dopadat. Jo? A oni volby nejsou dokonalí v té obraně, jo? V té samoregulační funkci toho systému. Ten systém je optimální, když je stabilizovaný, ještě lépe, to je ideál, ultrastabilizovaný, čili musí mít zpětnou vazbu a musí mu rychle ta zpětná vazba, ty kontrolní systémy mu musí hlásit tu kritickou cestu a ten systém je musí umět rychle řešit, ale to se té Americe nedaří. A teď se to jenom jako vyeskalovalo, protože jak se to urychluje, jak se ta planeta čím dál víc rychleji točí, jako jo, mediálně, politicky a podobně, jo. A tak začínají unikat některé věci, které dřív se dařilo tutlat. Jo? A ono, ty věci jako z těch politických systémů, to jsou naprosto nepodstatné věci proti některým věcem vesmírným, který prostě až uniknou, tak celý tohle to se hroutí a je to nepodstatné, je to o ničem. Ale zase my dělali to příliš abstraktně, aby to bylo srozumitelné pro to lidi, který jako... Já jsem říkal, že to je moje, já vím, prostě to je jasně, ten můj problém. Jasně, ale rozumíš, tady jde prostě o ty, já se vždycky snažím ty věci dostat na to jednoduchý jádro. Jo, jo. Prostě americké volby jsou prokazatelně sfixované, tam jsou prokazatelně sfixované způsoby spočítání, jsou tam prokazatelně hlasy mrtvých lidí, jsou tam prokazatelně hlasy, které byly poslány e-mailem a nikdo je neověřoval. Ano. A tohle to všechno může mít na běh toho světa strašně velký dopad. Ty indicie, to je obrovský nebezpečí. Ty indicie tady jsou, je jich hodně a americká infrastruktura, nejenom justice, ale vůbec, jo, celá infrastruktura toho státu, ta exekutiva, i ta justice, i to zákonodárství tam se s tím bude muset nějak vyrovnat. To je novinka, to je nová věc, to nikdy v žádných volbách předtím nebylo. Ono to bylo, ale nebylo to tak medializované. Ale nebylo to v tomhle měřítku. Jasně, ano. Neprofláklo se to a teďka už, jak už se jde do té cílové rovinky, jako, jo, a jak oni už jsou pod tlakem, protože vědí, že taky se s nima už jako
ztrácí trpělivost, jo, a že oni přece jenom nejsou úplně nejmocnější, tak ten výsledek, ať už to vyhraje ten nebo ten, tak ten výsledek bude velmi, velmi špatný v tom, že celá planeta se doví, že té demokracii, tomu systému, té americké demokracii a tomu systému voleb prostě nejde chybička, věřit. Je tam nějaká chybička. Ano, nejde tomu důvěřovat, čili ten systém není dobrý, nemá tu kontrolu, tu zpětně vazební. Bude to zpochybněný. Celý se to, samo se to vlastně jako zpochybní, lidi tomu přestanou důvěřovat. A budou demonstrace. Nejenom to, ale hlavně ten princip, ta ztráta té důvěry, jako jo, že tomu ty lidi přestanou věřit a budou chtít, ty lidi budou chtít nějakou změnu, protože ty lidi platí daně, jo, ty lidi si ten stát platí, aby jim poskytoval nějaký služby, to on je povinen, jo, a ty lidi mají nějaký základní prostě práva, jako jo, a toto, to je věc, která se teď velmi otevřeně přes ty média, velmi otevřeně se přiznává, a Amerika vůbec bych nechtěl být v Americe v žádném, v žádný exekutivě, v justici nebo v legislativě, vůbec v kongresu, v senátu nebo kdekoliv prostě v systému americkým státním teďka, protože před něma je tak neuvěřitelný sousto, za který si ale musíme říct, buďme padni komu padni, tak oni si za něj můžou sami, když oni to tam neměli nechat dojít takhle. A to je obrovský nebezpečí a ono to potom půjde tím zákonem toho padajícího předmětu, to půjde potom kamkoliv, půjde to globálně, protože tady je teďka všechno globální, jo, a jestliže se to bude muset omezit, no tak to bude muset být teda globální cenzura a globální totalita, jo, a jak na to asi ta planeta teda bude reagovat ty normální lidi a jak na to budou reagovat ty lidi, co jsou nositelé toho pozitivního náboje, co prostě v sobě mají tu pozitivní energii, jo. Takže to je takový zajímavý, prostě zajímavá predikce, nebo to ne, ale je to zajímavá situace jako před nějakým důležitým mačem. Ten mač může být velmi zásadní. No ale to ty americké volby budou strašně důležité, já to samozřejmě strašně sleduju. A já, protože ještě máme posledních 5 minut, tak já ještě nastolím poslední téma, který mě zajímá. A ty jsi si toho všiml taky. A řekněme si to jasně. Já i ty jsme vyrostli ještě v minulém století. Zažili jsme minulý režim. A my jsme, mluvím za sebe, ale myslím, že za tebe taky, my jsme principiální odpůrci socialismu, komunismu a tak dále. Prostě my jsme proti tomuhle. Ale najednou, já když, protože jsem velmi aktivní na tom Facebooku a ozývají se mě různý lidi, a já se samozřejmě pokouším udělat nějaký názor na to, co si ty lidi dneska myslej. A já tady vidím prostě, kolik lidí dneska říká, no ale ono to zase za toho socialismu nebylo tak špatný. Tady bylo lepší uzeniny, bylo lepší žrádlo. My jsme si nežili zase tak úplně špatně. A to není tím, že oni by milovali socialismus, ale oni to porovnávají. To, co bylo dobře, nebyly banány, nebyly mandarinky, to je všechno jako pořádku, jo? Ale to maso bylo kvalitní, ta šunka byla kvalitní, chutnala jako šunka, debrecínka nebo kladenka chutnala jako podle názvu. Dneska to prostě je hnus a ty lidi si toho všímají. A ne, že by byli přátelé socialismu nebo komunistické strany, ale oni to prostě porovnávají. A jsou lehce z toho, co tady dneska máme. My jsme volili vstup do Evropské unie, ale my jsme se nezměnili. Změnila se ta Evropská unie. Ta Evropská unie, do které jsme vstupovali, byla někdy úplně jinde, než je dneska. Co si o to myslíš? No, ty lidi mají samozřejmě právo na ten svůj názor. Kdo má životní zkušenost, může to srovnávat. A ty lidi mají pravdu, jo. Mají tu svoji pravdu v tomhle tom, protože mají tu životní zkušenost. A my ji máme oba, že jo? A můžeme si to dovolit říct, protože jsme za cenu různých nějakých obětí prostě s tím předchozím režimem
dostali se do nějakého konfliktu. Já jsem třeba po převratě byl půl roku v podstatě ležák, málem jsem ten převrat nepřežil, že jo? Bylo mi 33. Před převratem jsem se potýkal s cenzurou, se zákazama hraní a tohle, i když jsem se tím živil, měl jsem rodinu mladou, žil tedy malý děcko a to. Takže já koulel jsem sudy v pivovaře, když mi zakázali hrát a to. Takže vím, o čem mluvím. Jo. A ty lidi dneska, kteří tohle to říkají a mají tu zkušenost jako my, tak na to mají právo tenhle názor říct, a když jich bude většina, tak potom mají právo na to si prosadit změnu, jestliže je to teda fakt jako demokracie. Jo? A co je demokracie? Demokracie je vláda lidu a prosazení názoru většiny, přesto nejede vlak. Jestliže někdo řekne, že to tak není, no tak dobře, tak už se ale potom nebavíme o demokracii. Čili nejde o to, jak se něco definuje, jak se nějaký systém, nějaká ekonomická formace nebo něco prostě, nějaký režim, jak se to pomenuje, ale jaký je to doopravdy. Jo? A skutečně teda, když dneska ty lidi srovnávají a říkají, není to, co to bylo, jo? Tak my jsme tenkrát říkali, hnedka po převratě jsme říkali, tohleto je kapitálový socialismus. Pak přišel někdo a řekl, že je to bankovní socialismus, jo? Ale my jsme od začátku tomu říkali kapitálový socialismus. Jo? A ono to v podstatě se takhle vyvíjelo až semka, jo? Až do toho... Ty roku, lidi jsou zklamaní. Jsou zklamaní a jsou zklamaní právem. Protože jestli třeba jako u H-systému nainvestuješ desítky milionů jako jeden člen nějakého družstva nebo něčeho, nějakého subjektu, a jestliže se soudíš 20 let a 7x to zaplatíš a pak to ještě není tvoje, no tak někde je asi chyba, že jo? A to jsou ty věci, že prostě právo musí být vynutitelný, musí být dosažitelný jako spravedlnost. Aby srozumitelný. Srozumitelný, aby delege lata, delege ferenda, čili to, jaký právo je a to, jaká je představa společnosti, že to právo tak má vypadat, tak se ty nůžky musí svírat, aby si byly hodně blízko. Nikdy se nezblíží, to by byl ideální stav, ke kterému ve společnosti, kde jsou lidi, nikdy nemůže dojít. Ale oni se ty nůžky bohužel dneska rozvírají a je to skoro prostě, řekněme, je to přímka. A v půlce toho těch nůžek je bod nula. A pak už je to prostě osa X, jo, která má záporný kladný a pak nějaká osa Y, kde půjdou nějaký ty fázový, ty F, jako jo, řekněme, že by to byl takzvaný čas. A pak už je jenom otázka času, kdy se to plus a minus se střetne do zásadního konfliktu, jo. Hele, já ti tady ještě řeknu jako závěrem jako jednu věc. Protože já strašně rád poslouchám ty lidi, kteří sice nejsou vzdělaní, nemají vysokou školu, jsou to normálně jenom ten selský rozum. A já když pozorně poslouchám, co se mě ozývá na tom Facebooku, tak já jsem tam zaregistroval jednu věc. Oni říkají, my jsme značení vstoupili referendem do Evropské unie a ta Evropská unie se nám nějak změnila, přišla tam soudružka Merklová a přišel tam jako francouzský prezident, ono se to někam celý posunulo, Evropa se zaplnila ilegálníma imigrantama a nám se dneska ta Evropská unie nelíbí a my si myslíme, že jak jsme měli právo hlasovat referendem o vstupu, tak máme stejný právo hlasovat referendem a nikdo nám ho nesmí brát o vystoupení z té Evropské unie. A vidíš, co se děje dneska v Polsku a co se děje v Maďarsku. Prostě tam jsou taky z toho rozčarovaní, z toho diktátu, že oni jim říkají, jaký máte mít právní systém, jaký máte mít soudnictví. No prostě to právo tady je. Já si myslím, že ty lidi mají pravdu. Ano, to je právě to, jak říkám, že to je před tím střetem, kdy ty lidi to budou chtít řešit, protože právo má hledat spravedlnost. Mě jednou kdysi dávno při nějakém soudu, ale to už je opravdu asi čtvrtstoletí, tak mi mladá soudkyně mi řekla, když asi 10x odročila, že se mi nedostavila žalovaná protistrana. A já jsem říkal, paní předsedkyně, nemůžete furt odročovat, protože já tady chodím, už jsem tu po 10. a oni nic, co s tím budete dělat, navrhuju pořádkovou pokutu, tenkrát asi 20 tisíc. Ona říká, no jo, pane doktore, ale my tady přeci, a ona říká, a proč, pane doktore, já říkám, no aby to bylo spravedlivý, teď máme v občanskoprávním řízení, máme rovný postavení, jo.
A ona říká, no ale, říkám, to není spravedlivý. A ona říká, pane doktore, ale my tady nehledáme spravedlnost. My tady hledáme právo. Právo, a my ho najdeme. Mě řekla mladá soudkyně, no, která jistě, zrovna udělala zkoušky. Mně, starýmu chlapovi, tenkrát asi 40. No, co se stalo? Ona tu žalobu mi zamázla, já jsem podal na kraj odvolání a hned na prvním stání mi to ten krajský soud přisknul, jako to její zrušil a mě to... Jo, jednoduchý, ten soud našel tu spravedlnost a udělal to jako vykonatelný. No, co se stalo? Nabylo to právní moci, ale ten dlužník, který mi dlužil hromadu peněz, tak samozřejmě, jak to je, že jo, tak vymizel a tohle a nic jako, že neměl, všechno převedeno, etc., jak se to tenkrát dělalo v době toho Klondajku a to. No a ty peníze prostě nemám, jo, a už nikdy je mít nebudu a je to prostě... A takhle, když to právo funguje, ten H-systém je toho jasný důkaz, že je něco špatně, jo, nebo jako jiný věci bych tady mohl říkat, ale to by byly věci právní, jo, tak je vidět, že je něco špatně a ty lidi to cejtí, protože každý člověk v sobě nese ten smysl pro spravedlnost, má to geneticky v sobě zakódovaný a ty lidi to budou chtít. Pavle, já to musím uzavřít a já bych to uzavřel jednou myšlenkou, která mě přijde jako základní. Nejhloupější je říkat, my nepůjdeme k volbám, protože nemůžeme nic změnit. Kdyby všichni ty lidi měli nějaký názor a šli k těm volbám a řekli, co si myslej a zapomněli na to, každý ten hlas se bude počítat a pokud si to budou všichni říkat, tak se tady nic nezmění a já si myslím, že tady je hodně co ke změnění a ať ty lidi jdou k těm volbám, ať máme, protože ty průzkumy toho takzvaného veřejného, oni jsou zmanipulovaný, účelový. To je marketing. No já to vidím jako Kantar, což je Kantar, je agentura České televize, CVVM, tam jsou příbuzný Taberiho z Respektu a tak dále. Je to takže, marketing, jo, nějaký, to je marketing. Nějaký skupiny zájmu. Oni se snaží tím průzkumem nějak manipulovat ty volby. Takže nenechme se zmanipulovat, přemýšlejme vlastním rozumem, jasně. A když se budeme chovat jako inteligentní lidi a nebudeme podléhat těm náladám, ono se stejně nic nezmění, oni si to... U nás bych řekl, že ty volby jsou ještě poměrně velice férový, jako jo? Jsou možnosti na kontroly. Jako no, já bych na to měl takový vzorec jeden. Souhlasím naprosto s tím, co říkáš. A měl bych na to jeden vzorec. Ať si každý občan, který má volební právo, jo, a chce teda tu demokracii a chce tu spravedlnost, tak ať si sám sobě uloží povinnost povinných voleb. Ať si nařídí volby, ať k těm volbám jde, ať vyžaduje, aby volby byly jednodenní a aby volby sčítání hlasů bylo transparentně kontrolovaný. Jo? A když tyhle ty tři podmínky se dokáže prosadit, jo? Ta první cesta k tomu je teďka všichni příští září, nebo kdy to bude říjen, tak všichni těm volbám jít. Jo? Fakt všichni. A potom můžou klidně zveřejnit, koho volili a porovnat to s výsledkem. Jo, to je naprosto jednoduchá zpět. To je základ, o co se musíme tady tak snažit. Takže Pavle, já ti prostě poděkuju za návštěvu. Já možná děkuju za pozvání. možná to bylo pro některé lidi jako příliš akademický, ale já si myslím, že ty lidi si to přeberou a já doufám, jenom připomenu, že příští týden, dneska máme sobotu, a ve čtvrtek mě potvrdil, a to je zajímavý, Jarda Foldyna, což je normální takový, jak říkáme my Angličani, down to earth, takový ten člověk, který je u země, který je prostě vyšel z těch lidí, takže to bude velice zajímavá debata. Takže my se uvidíme zase ve čtvrtek a my vám poděkujeme, že jste se s náma spojili a já to tady pomalinku vypnu. Takže já tady... A zdravím všechny. Pozdrav všechny kamarády. A Jardu Foldynu taky. Ahoj, Jardu.